Dobrý den, srdečně vás vítám u druhé duchovní glosy pro studentský kostel svaté rodiny v Českých Budějovicích. Dnes se zamyslíme nad úryvkem z prvního listu Timoteovi, 2. kapitola. První věc, ke které vybízím, je tato. Ať se konají modlitby prosebné, přímluvné i děkovné za všechny lidi, za krále a za všechny, kdo mají moc, abychom mohli vést život pokojný a klidný v opravdové zbožnosti a počestnosti. Tak je to dobré a milé Bohu, našemu Spasiteli. On chce, aby všichni lidé se zachránili a došli k poznání pravdy. Je totiž jenom jediný Bůh a jenom jediný prostředník mezi Bohem a lidmi. Člověk Kristus Ježíš, který vydal sám sebe jako výkupné za všechny. To bylo zjeveno ve svůj čas a já jsem byl ustanoven za hlasatele tohoto a za apoštola. To mluvím pravdu a nelžu. Za učitele víry a pravdy mezi pohany. Přeji si tedy toto. Všude se mají muži modlit tak, že budou zvedat čisté ruce bez hněvu a sváru. Rád bych z tohoto úryvku vypíchl dvě věci. Ta první je, že Pavel tu svoji komunitu, tedy dnes můžeme to přenést na nás, vybízí k tomu, aby se modlila za své okolí. A to myslím, že je dnes velmi důležité. Křesťané nemají být ti, kteří jsou uzavřeni do sebe a je jim dobře, nebo může jim samozřejmě být dobře, ale nemají být uzavřeni do sebe, aby jim bylo dobře. Mají se dívat kolem sebe, mají se modlit za své okolí, za krále a za představitele toho zřízení. Tady pro nás jednoduše to znamená, že se mám dívat kolem sebe, mám vidět věci, které tam nejsou dobře a mám se za to modlit, protože mám dar víry. A druhá věc, Pavel tam představuje Boha a Ježíše Krista jako jediného prostředníka, který chce spasit všechny lidi. A všechny lidi, tedy opravdu úplně každého člověka, se kterým se ve svém životě setkávám. Já to možná dokážu takto vidět ve většině lidí, které potkávám třeba každý den na ulici. Ale dokážu to opravdu ve všech a měl bych to opravdu vztahnout i na ty lidi, se kterými mám třeba nějaký problém, kteří mi nejsou úplně příjemní. A možná, že právě já, stejně jako Pavel, mám být hlasatelem této radostné zvěsti pro ně. Tedy já mám být obrazem i Boží tváře, mám jim zprostředkovat to, že Bůh má opravdu každého člověka rád, tak jak je, a chce ho spasit a chce ho vykoupit.